Impulzy Honzy Benešovského. Učitelé se po pondělku ocitli v Brindě. Stali se součástí politické akce proti demokratické vládě. Jejich požadavky byly hojně potřísněny mrvou, která stříkala z odborářské demonstrace. Píše v komentáři na Novinkách k pondělnímu dění v Praze komentátor Alexander Mitrofanov. Byla odborářská demonstrace politickou akcí, kterou navíc obratně využila i proruská klika v Česku. A jak budou odboráři postupovat dál? Zeptám se bývalé ministryně práce a sociálních věcí Jany Maláčové, která dnes působí jako poradkyně Českomoravské konfederace odborových svazů. Dobré poledne, vítám vás u nás v Rádiu Impuls. Dobré poledne a děkuji za pozvání. Já jsem viděl, paní Maláčová, fotku na vašem Facebooku, jak jste na té demonstraci se synem. Chci jenom ověřit, jestli je to skutečně reálná fotka, protože dnes věřit něčemu na internetu je ošemetné. Tak fotila jste se synem? To máte pravdu, ano, byla jsem na té demonstraci se synem, který nebyl ve škole, protože i naše škola stávkovala a já jsem toto ráda, protože se skutečně stávkovalo za kvalitní vzdělání pro naše děti nebo pro všechny děti v téhle zemi. Osmiletému synovi jste to vysvětlila jak? Kde to jste, proč tam jste, co chtějí ti lidé kolem, co jste mu řekla? Tak první věc, kterou bych chtěla říct, tak můj syn je zvyklý na mé politické angažmá, k tomu máme několik vtipných historek, ale skutečně jsem mu vysvětlovala, že začíná platit, bohužel, za téhle vlády to, že když lidi pracují, tak se neuživí. A já bych to chtěla změnit a proto jsem šla na tu demonstraci a vzhledem k tomu, že nebyla v ten den škola a já jsem neměla hlídání a zároveň jsem chtěla, být účast na té demonstraci, tak jsem vzala syna sebou. Dobrá zpráva ale je, že děti, tak jak jsem to zjišťovala i od svých kamarádů nebo dětí svých kamarádů, tak to několik dní předem probírali i ve škole, kde se učitelé s nimi o tom bavili, proč je vzdělání důležité, proč je důležité investovat do vzdělání a že tahle vláda neplní sliby, které dávala před volbama. A jako, promiňte, jako poradkyně odborů jste doporučovala tedy tu demonstraci uspořádat? Já nejsem volená zástupkyně odborů, já jsem tam regulární zaměstnankyně, já tam se podílím a připravuji je na... Poradkyně jste, sedí to, poradkyně. Tak jako pravdu. Poradkyně, radila jste jí udělat nebo neudělat tu demonstraci? O tom rozhoduje rada a sněm a samozřejmě já jsem toho názoru, že důležité se ozvat, protože tato země je po dvou letech Fialové vlády pěti koalice v situaci, kdy lidem klesají mzdy a platy, kdy máme rekordně vysoké ceny za úplně základní věci, od potravin přes další potřebné zboží, dokonce vyšší než v Německu a zároveň naše mzdy a platy jsou třetinové. Takže na to měla upozornit ta demonstrace. Pokládáte tu demonstraci za úspěšnou? Pokládám ji za úspěšnou, ano. Protože moc lidí tam nebylo, vlastně když vezmeme v potaz, že podle odborů stávkovalo kolem milionu lidí, takhle na to pražské malostranské náměstí přišlo pár tisícovek, ani nebylo zaplněné. Tak jestli vlastně to nebyla neúspěšná demonstrace a jestli nepřišla trošku pozdě, protože tam se hodně protestovalo proti tomu vládnímu konsolidačnímu balíčku, ten je odsouhlasený, podepsaný, tak nebylo to za prvé málo početné a za druhé trošku časově mimo mísu? Podívejte se, téhle stávky se účastnilo 74% všech škol. Mluvím o demonstraci teď, o demonstraci. Nicméně ta stávka spočívala tentokrát v tom, že se do toho zapojili lidé na svém pracovišti. Několik stovek firem, dokonce za podpory svých, řekněme, managementů nebo majitelů, také protestovali proti vládě, protože ty ceny energie jsou nebývale vysoké. To může zničit náš průmysl. Tohle může. Promiňte, paní Maláčová, ptal jsem se na demonstraci na Malostranském náměstí v Praze. Zda nebyla málo početná, tudíž neúspěšná. A jestli nebyla špatně načasovaná, protože to, proti čemu se protestovalo, je dávno odsouhlaseno. Vidíte, a já si myslím, že přišlo hodně lidí na to, kolik jsme plánovali, aby přišlo, protože ta demonstrace na Malostranském náměstí měla být jedna ze stovek akcí, která byla sice symbolicky důležitá, ale důležitější bylo, že stávkovali lidé ve firmách a že se zapojilo do celé té akce 74% všech škol. Teď ta zásadní stížnost, ještě k té demonstraci, pořád mluvíme o demonstraci. Učitelská platforma mluví o odborářském zneužití celé té stávky, protože na demonstraci vystoupil spolu s odborovými šéfy taky jistý proruský dezinformátor. Cituji teď reakci učitelské platformy. Ostře se vymezujeme proti akci odborů, která původní záměr učitelské stávky zneužívá a spojuje s lidmi, kteří jsou pro demokracii ohrožením a nikdy na demonstraci neměli vystoupit. Konec citace. Pak tam zazněla taky výzva, aby odborový předák Středula odstoupil. Měl by odstoupit podle vás?
Rozhodně ne, protože tuším, že ten kritizovaný pan kolega byl vystupujícím za asociaci, za ASO, za jinou odborovou organizaci, ale... Tady ta učitelská platforma mluví o jakémsi blogerovi Vidlákovi, který zkrátka dobře se prezentuje pro Rusky a sami ti učitelé ho nazývají kolaborantem. To je ten problém. Tak se ptám na to, jestli vy jste zaznamenala toto kontroverzní vystoupení. Já jsem to zaznamenala, ale v podstatě to, co shrnujete, tak ukazuje, že ta demonstrace byla úspěšná a v podstatě vždycky, když odbory jsou úspěšné, tak pak dochází k jevu, který bych nazvala zjednodušeně kádrování a odvádění pozornosti od samotného cíle té stávky. A to je to, že se v téhle zemi nežije dobře. Počkejte, vy nazýváte demonstraci úspěšnou v momentě, kdy se množí kritika na to, že tam vystoupil proruský dezinformátor? Ano. Vy jste to spojila tady s tou mojí otázkou, tak znovu se na to doptávám. Tak já to zopakuji. Za Čemkos vystupovali jenom volení funkcionáři, naši předsedové jednotlivých svazů, to je jedna věc. Druhá věc je, demonstrace byla početná, byla úspěšná, můžeme si shrnout ještě jednou ta čísla a stávkovalo se proto, protože klesají v této zemi reálné mzdy a platy o 11%, to je výsledek téhle vlády. Máme nebývalé drahé energie, v regionu extrémně drahé. Paní Malačová, jaký je váš názor na to, že na té demonstraci vystoupil proruský dezinformátor? Za Českomoravskou konfederaci odborových svazů vystupovali pouze volení funkcionáři. A to, že tam byl tento člověk, byla chyba nebo ne? Já si myslím, že důležité je, že zazněly různé názory a toto, co se tady ptáte, tak vnímám jako odvádění pozornosti od samotného smyslu celé stávky a demonstrace. Počkejte, ten člověk tam vystoupil, tak mě jenom zajímá, můžeme klidně potom se posunout a jít od toho, jenom mi řekněte, jestli to, že tam vystoupil tento proruský bloger zvaný Vidlák, jestli bylo špatně nebo dobře a můžeme jít dál. Já jsem si jeho vystoupení poslechla. Kritizoval vládu, kritizoval špatnou zemědělskou politiku, kritizoval to, že vyplácením dotací vláda chce zlepšovat schodek státního rozpočtu, proto je bude převádět až příští rok v lednu. A myslím si, že kritika vlády nebo jakýkoliv jiný názor nemá být označován za proruský názor. Čili i když to řekl tento člověk, tak za vás je to v pořádku? Ten projev tak jako takový, a poslechněte si ho, byl naprosto v pořádku. A kritika vlády neznamená, že je někdo nějaký agent. Bývalá ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová, dnes poradkyně Českomoravské konfederace odborových svazů s námi ve studiu. Vy kritizujete vládu na svých sociálních sítích taky velmi ostře, intenzivně. Na síti X, bývalém Twitteru, máte k vystoupení premiéra Fialy, kde on hájí postup vlády. Tuto reakci cituji. Lhář, kdo snížil daně nejbohatším, otazník, kdo spackal válečnou daň, otazník, kdo nakoupil předražené stíhačky, otazník. Když pominu ten termín válečná daň, dobře, můžeme to pokládat za jakousi nadsázku, protože oficiálně se tomu, myslím, říká daň z neočekávaného zisku. Tak ale co ty stíhačky, jak to myslíte s těmi stíhačkami? Tak je potřeba uvést, pane rektore, ten kontext celého toho tweetu, za kterým samozřejmě si stojím. Pan premiér říká, že odbory nechtějí šetřit a proto stávkují. Odbory říkají, že je potřeba investovat do vzdělání, je potřeba, aby když lidé pracují, tak aby se ze své práce uživili. A máme extrémně drahé energie a s tím vláda musí něco dělat. Jak s tím souvisí stíhačky? A když vláda říká, že nejsou peníze, tak je potřeba, a já jsem tam ty tři důvody vyjmenovala, udělat něco pro to, aby státní rozpočet měl také nějaké příjmy. A ty stíhačky s tím souvisí v tom slova smyslu, že v době, kdy sice je potřeba dávat hodně peněz na obranu této země, já s tím souhlasím, 2% HDP je důležitý závazek, tak je otázka, jestli to musíme udělat skokově, to za prvé, a za druhé, proč vláda se nerozhodla pokračovat v pronájmu Gripenu. Počkejte, ale tady jde přece o to, že žádné stíhačky zatím nikdo nekoupil. No, ale to a vy tam máte napsáno, kdo koupil předražené stíhačky, ale ty nikdo nekoupil. To rozhodnutí, pane redaktore, že nakoupíme F-35, ty stíhací bombardéry, to už přece padlo. Ale počkejte, vy tady máte větu, kdo nakoupil, ale on je nikdo nenakoupil, na to se ptám. Jestli to prostě není dezinformace z vaší strany. Můžeme se hádat o tom čase, nicméně to rozhodnutí vlády, že k tomu dojde,
a že tato vláda místo Gripenů bude nakupovat F-35 a je to plán na příštích 10 let a státní rozpočet se taky nedělá, jenom na jeden rok dopředu, ale máme i nějaké dlouhodobé plány. O těch stíhačkách se samozřejmě povede další parlamentní debata a tak dále, vy to dobře víte. Já se ptám na to, na kontroverznost věty, kdo nakoupil předražené stíhačky, které nikdo nenakoupil. A to je realita. Je pravda, že fyzicky, máte to na svém Twitteru. Je pravda, že fyzicky nemáme. A i když za ně fyzicky zaplatíme, tak je budeme mít k dispozici za 10 let. To máte pravdu. Nepokládáte to za nefér vlastně v této vyhrocené době ještě, jak se rozmíchávat nekorektní formulací na své sociální síti tu veřejnou debatu, protože tam je prostě nepravda. Nechcete to opravit? Podívejte, jsem na rozhovoru, to máte pravdu a otázky bych neměla klást já, ale v době, kdy si nemůžeme dovolit zaplatit uklízečky a kuchařky, můžeme si skutečně dovolit nakoupit ty nejdražší stíhačky? Já nevím, o to vůbec nejde. Vy tam samozřejmě se můžete vyjádřit jakkoliv ke stíhačkám, ale v rámci pravdivosti. Vy tam můžete mít informace o tom, že s tím nesouhlasíte, aby se někdy koupili, ale vy tam máte větu, která podsouvá, že ty stíhačky byly zakoupeny a nebyly. Já bych chtěla vidět tu parlamentní debatu, kdy tahle vláda během několika málo měsíců změní názor. Oba dva víme, že to tak nebude. A já si myslím, že nakoupit nejdražší stíhačky v době, nikdo je nekoupil, paní exministrině. Kdy kuchařky a uklízečky berou 20 000 hrubého, tak je prostě špatně. Opravíte ten tweet, který není pravdivý? Neopravím, protože má poukázat na to, že prostě v době, kdy jsme extrémně zadlužení, vláda říká, že nemá peníze na vzdělání, vláda říká, že nemá peníze na důchody. A vláda žádné stíhačky nekoupila. Vláda mizerně platí zaměstnance státu a říká, když za ty peníze neumíte přežít, běžte pracovat jinam, tak si myslím, že si takhle drahé bojové zařízení nemůžeme dovolit. Bývalá ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová, dnes poradkyně Českomoravské konfederace odborových svazů s námi ve vysílání Rádia Impuls. Vy jste byla ve vládě Andreje Babiše jako ministryně, která schytávala hodně opoziční kritiky, řekněme, za rozhazování vysloužila jste si taky tu veřejnou přezdívku Venezuela. Vzpomeňme například rouškovné, které tehdy mnozí považovali za předvolební úplatek pro seniory. Právě za vaší vlády dramaticky stouplo tempo zadlužování státu a vy teď tepete vládu velmi ostře i teď v tomto vysílání. Ale ty problémy přece z velké části, které teď tato vláda řeší, jdou za vámi, nebo ne? Nebo se pletu? Ne, určitě ne. Pane redaktore, pojďte se, dneska vláda schválila rodičovský příspěvek. Mně se, tehdejší opozice, dnešní vláda, mě začala obvinovat z rozhazování, když jsme po 13 letech rodinám navýšili rodičovský příspěvek. Dneska to bylo v Senátu schváleno také, ale bohužel jenom pro nově narozené děti. Takže já jsem v podstatě ráda, že naše vláda zvyšovala minimální mzdu, zvyšovala platy zaměstnanců, že stoupala životní úroveň lidí, že jsme pomáhali rodinám s malými dětmi, že jsme pomáhali lidem během covidu. A já jsem, když se vrátíme k tomu mému předchozímu tweetu, pana premiéra Fialu, označila za lháře, protože každý ekonom ví, že strukturálně ty největší dluhy vznikly kvůli tomu, že se snižovaly daně bohatým. Takže to je podstata toho tweetu. A to, že se pomáhá lidem, zvyšuje se životní úroveň, že lidi, kteří celý život pracovali, tak mají důchody, ze kterých se dá vyžít, tak to není rozhazování. To je to, co vláda má dělat. A to je potřeba si neustále pamatovat. To znamená, nepřipouštíte si žádné chyby vlády, ve které jste seděla jako ministryně práce a sociálních věcí, které by se podepsaly na současném rozpočtovém stavu, který tato vláda se snaží nějakým způsobem a můžeme vést debatu a taky vedeme o tom, jestli dobře nebo špatně, který se snaží řešit. Já jsem byla ministryně práce a sociálních věcí a ministr práce a sociálních věcí má za úkol, aby rostly mzdy a platy, aby rostly důchody, aby zdravotně postižení měli takové příspěvky na péči, že si za ně dokážou koupit péči, aby rodiny s dětmi, když se rozhodnou zůstat doma, tak aby měli z čeho vyžít. A to jsem jako ministryně práce a sociálních věcí dělala a byla jsem v tom úspěšná, to si myslím, že je nespochybnitelné. A když vám řeknu konkrétní příklad, pane redaktore, já si pamatuju, že jedna z největších bitev v parlamentu se konala ohledně navýšení důchodů nad rámec zákonné valorizace. A tenkrát jsme se několik týdnů hádali o 3 miliardy. Tahle vláda dělá 100-násobný schodek a říká tomu šetření. Takže tady vidíte, jaký je reálný poměr mezi tím, co tato vláda dělá a co říká.
Ex-ministrině Jana Maláčová s námi dnes ve vysílání Rádia Impuls. Vy jste bývalá místopředsedkyně ČSSD, dnes SocDem, dnes jste řadovou členkou. Jak to podle vás klape současnému vedení SocDem pod panem Šmardou? Tak vidíme, že ty preference nejsou pětiprocentní a výš. Nejsou, tak. Děkuju, máte naprostou pravdu, nejsou pětiprocentní a všichni bychom si přáli, aby byly mnohem lepší, beze sporu. Uvidíme vás na kandidátce SocDem pro volby do Evropského parlamentu, které budou za 7 měsíců. Určitě ne, v tom máte jasno. Mm-hmm. Nikdo vás neoslovil, nebo vy sama byste nechtěla? Oslovena jsem byla, ale nemám zájem kandidovat v evropských volbách z různých důvodů. Já už jsem v Bruselu žila, já jsem v Bruselu pracovala a moje místo je tady v České republice. Já bych chtěla žít a pracovat v Česku. Myslím si, že tady jsou i shodou okolností ty největší problémy. Já jsem si právě říkal, jestli vy nejste náhodou takovým prototypem evropské političky, protože umíte jazyky, umíte německy, anglicky, vystudovala jste evropské školy, tak bylec koho mohlo napadnout, že vy byste byla šikovná v Evropském parlamentu? Ano, to jsou časté argumenty, které slýchám, no. Že jsem ideální kandidátkou, nicméně ne. Nezvedáte to. A oslovilo vás vedení strany s tím, že by si to přálo, nebo můžete nám k tomu říct něco víc? Také vedení sociální demokracie mě s nabídkou oslovilo, ano. A jak to bude s tou kandidátkou? Protože já jsem někde zachytil ve veřejném prostoru, že by mělo být jasno do poloviny listopadu, hledal, ale nic konkrétnějšího jsem nenašel, ale možná jsem jenom špatně hledal. Já se přiznám, že nevím v tuhle chvíli. Jak jste sám správně podotkl, tak já jsem řadovou členkou, to znamená, že nemám aktuální informace, ale bývá dobrým zvykem, že jakmile padne nějaké rozhodnutí, tak to vedení sociální demokracie oznámí. Říká bývalá ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová, dnes předsedkyně Českomoravské konfederace odborových svazů. Děkuju za rozhovor, mějte se pěkně. Poradkyně. Co jsem řekl? Předsedkyně. Tak poradkyně, tak. Děkuju za opravu, mějte se hezky, naslyšenou. Já děkuju za pozvání. Naschrnou.